pak namílíš, Ukvej. Zomral jsem. Jo no, jsem dal ho jest. Šest mě jsem dal. A jinak dal, chlapi. Ale mají auto doteď. Zahrál jsem se na You Shall Not Pass. Für das Vaterland! Měl by mít stejnou jednotku, co mluvej, tak jsem mě zajímal, kde je. Respawnujem se, 3 sekundy, 2, 1, 0. Spawnutý. Okej. Tady někdo v loděnici. I drží. Typhoon, tu jsem. Střelíme někoho? Je tam někdo v lodi. Ty lodi se to zjde doprava. Ani to tam. Ty nám jílí víc svině. Kde jsi? Ne, díky, kde seš? Mám jednoho. No. A, takže to jsem měril. Oh shit. Hele, vlevo. Od spawnu střed, ve cestu. On je to už bonus. Příštího kola budeme chodit do jeden národ. Za jeden národ. Uděláme hlasování, když si nestěžuje. To je důstojnici, jsou strašně totalitní vůdci. To je furt. Dělám si srandu. To je sranda ode mě. To já vím. Ale to prdě. Je tak, že to strašně nás. Ostaň se sám totalitním myslem. Jde na polem. Absolutně nechce. Na polem, do nothing wrong. Aufgeht, Kameraden! Tyba, to je hajzl. On jede přímo na koni a půl metru ode mě střelí, tě. A takzvaně ještě povím, že Japonci v Nankingu neurobili nic zle. Čeho, co? Že, že Japonci v Nankingu neurobili nic zle. Nankingu? No. Počítej co. Mesto v Číně. Je takhle. No tak to nevím vůbec. To mi jist neříkaj. Když bych se pýtal, že se počítá u chvíli. Asi ne. Potřebujem kopnout, alebo točit. Tam je někdo na ty střeše. Ty vole. Na mě, tak se ještě raz myslím. No, tak má 9, teda Ukvěj má 9. Já nemám žádný. Bacha. Získal, ještě když ty ani Artur nebyl, jak se to volá velitel, tak jsem získal asi 34 kilo, či kolik to. Kolik? 34. No vidíš. Mimochodem Ukvěj k tomu Napoleonovi, Napoleon byl absolutní vládce. Já vím, ale já vravím, že Napoleon did nothing wrong. No já jsem tě neslyšel, já si myslím, že mě to... no, že mě... Že se mě snažíš jako vyvést z míry. Kurva, ale já se vůbec nevěnuji bíl. Strašně, za mě pořek zabíjí. Odkaď! To je nehoráznost. Každý lemry se bojí chodit na mílí, vole, s bajonet jako pravý hrdinové. Tve... Ahoj, chlebí. U ty vlajky bacha berou nám. Dobrý večer, traje. Ahoj, stala. Čau, čau. Ah, tam jich bol moc. Dneska se asi nepočítá u kily, čo? No, tady to určitě ne. Škoda. Ahoj, Fridry. No vidíme, že tam nějaký bude. To byla tě hlavička chybíku nebo ne? Zlato? No? A to se ten čo pýtal? To byla tě hlavička? Ten úspěch. Zabil jsem mamu. Jo no, mami.
Dvě je dobré, 12 kilo, tyjo. To byl extázy. Komu lepší? Bakám spolu. Chytám. Oh, záda, vážně. Už musel jít taky. Bakou ty vlajky. To taky. Ta vaše mise. Mapku je accept nebo ne? Tropikal. Kdo je tropikala? Ne, mini siege. Mini siege. Na tropikou si nehajíš. Mierda, siege. To daj díky, tyjo. Byl první tam ulke, jej. Hello there. Ty vole, zprava dva. Vám motaně se. Wow, už je to to. Jste na nějaký straně? Jenom jedný? Jo, v Rinskýho jsme. Večně na Rinské straně. Já jsem Rinský spolu. Většina lidí hraje za grenadíry. Uh-huh. Je zabíjí. No, to jsem si taky vzala, kde mě bylo. Na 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 na. Maka, až tam to spolu. Děkuji, White Hawk. I kdybych si zavolal na to tam. Tak ho vyjdu ze spawnu. Zavíš bacha na to, pojďte na to něco všude. Já už jsem skončil. Jo? Jo, takhle. No trvalo. No to je nice. Musím čekat na další kola, ale potěhal jsem to. Kričko. K nebratku. Bacha, čembro. Ty vole. Běžím. Běžíš pravou, to je dobrý. Ale bacha na záda, jsou tam. Jestli jsou vždycky zleva a zprava, bacha na to. To je vždycky se tam otoč. Ahoj. Bůh štebu to ty. Víš, co se mi zase stalo? Vůbec. Že jsem zapla počítač, jakože on nebyl vypnutý, jak spal. A jsem ho zapla a zase ty dvě traky jeli úplně na random. Ale ono to je tak, že já se kouknu do toho nastavení
A prostě není tam zaškrtnutá ani jedna z těch možností, které prostě ani normální. A nemala si ranky náhodou, jak mi to řeba? Já netuším, ale už je to podrobný, co jsem takhle zapomněl, když jsem se spadl a hled. Jak když to má něco těžké nastavené, tak ono v tom režimu spánku. Co to si dělá? Co tě ale nevím. Pojebaný se. Ale to je úplně na maximum. Dobré miláčik, možná, že jsi mala něco velmi těžké na rámky a prostě ty rámky, keď máš režim spánku, tak oni drží. Informace, takže oživila. Ale si darám. No tak já nevím, miláček, to já by som tam musel být. Netuším. Pust ten bož tož vypínat. A nejakože naštěstí nebyl zapnutý, že by ten poslal. To bylo, že on byl v pohodě, já jsem ho otevřela, se zapnul. Ta obrazovka hlavní, taková ta, než se připojíš do účtu, tam byla úplně v klidu. Potom hned, jak jsem ji odemkl, tak to začalo dělat. Tak si vždycky zapni vtedy správcu úlo a pozri se, co ti vytěžuje pýtač. Tak jo, za koho? Já jsem šel za Rusko. Já taky. Pojďte Rusko, všichni. Dobře, tak to dobře, ale jakou jednotku? To je na je úplně jedno, takže si dám mu medika. Počkej, to nejsou volný partidy. Můžeme se kutný nějak předit, jestli má to dá. Co tu je? Já jsem pichutný. Hele, to je bubačku v banere, já jsem nevěděl, že si to znamená. Bubaček já se nikdy v životě nepoužil. Tak jo. My jsme měli dneska. No, Lacko, výborný. Ty vole, co je? Já by, já jsem... Bacha, my můžeme v tom chatu verbovat jenom jednou za nějaký čas, nevím, kolik je tam tak. Ahoj. Ty se dělá prdel, to už je podruhý. Bál si do... Vrať mu to, vrať mu to. Někdo si stíhl, tě vidím, jak to se máš. Jde to no, teď jsem vstával. Já taky halo. Pozor. Halo, Vajko. Halo. Čí ence, čí nudes. To ještě nevím. Go? Forget jak to je to. Go. Stik, maladec! Když mě živíš. Odkud? Takže tajfun už padl. Ale odkud tě střel? To vidíš se vidět, jo? Že jo, projdu bránu nikde nikdo a nejnou. To vole, odkud ty jo? To jsou nějaký asasíní tady nebo co? Prdele. No, asasíní. Je tady to napraň. No, že nikde to nebylo vidět, odkud? A je tady někdo na lodi. Jestli tam na mě někdo běží na lodi. To... Odkaď to je? Super, chybí. Kde je Menti, ano, došel? Podle mě je tu. Tam je u enemy. Super, chybí. User joined your channel. Ahoj. Ahoj. Jsme na mini CG. Zverbujeme. Robinko, nevíš, kolik byla ten a raz za kolom. No. What? Lesáčik. Pošlám si toto veľmi príjemný chat. S kým?
To jo, mám. To jsem přesně věděl, že řekne. Chtěl jsem tomu zabránit, tak jsem to ale... Já bych to řekl taky. Tak už ne. Já ti to najde. Hej, tak až umřete teďko, tak počkejte na tu lodi, co řekne. Na lodě jeden blbec, co veze na stožár a střílí z něj. Artur. Ne, nějaký Blackbird guy. Blackbird guy. Robí ne, on se jmenuje Blackbird. Já už tam jdem hned. Ten blbec tam prostě je a vždycky z nikoho střelí. Já vylezu za ním. A už jsi zabil dvakrát na jednu ránu, takže mě sere, kretén. Dám. Vidíš? Zabil Artura. Blackbearda 2000. Už jsme to všichni? Ne. Tak dáme, jak to je Artur. Dávám ptáka se stožák. Dáváš ptáka? No, tam dám nahoře ptáka. Na stožák. Jdeme. Je tam ten blbec. Čaržneme se zleva. Hej, proč nikdo nejde ze mnou, to byla třeba ta pointa. A kde jsi vůbec? Je tam. No, už je to jedno. Tak já šarfnu znovu, šarfnu se. Možná to šarfnu znovu? Ne, právě tu, dva katarín, týho šarfnu. Pojďte na střechu, pojďte na střechu. Tam to je to. Oh, tak počkej. Pohodě hrajte. Baka na ty střeše. Už jdu za váma. Zalezejte vždy. Pár. Baka na ten druhý barák zprava, je tam na střeše, chlap, kdyby koukná. Jednou začet. Bylo jenom info, že dobře se něco vidí. Ty chvilku, pojď sem navrch. Kam? Tady, pojď sem, tady. Pojď za mnou. Jo, tam nahoru už s ním chci jít. Vyměnil ho. Tak nejseš tady taky? Já nejsem na lodě, bohužel, ale vím, že ten kretin mě zabil třikrát. Na ty lodi. Jo, no, je to prostě nějaký. To nestihne už tam jít, čup. Jen by zajímalo, když tě zabije na ránu. Ten brda parka. Ejho. Zase zabil Artura. Ti říkám, že ten hajzl trefil ještě krát. Ďakujem, že si ma druhýka strelil, ty debil tupý vyjebaný. Oh, je dole. Archon is the beggar. Jestli máte přebyto, tak stříl to. Já ne. A bacha tady na tom nejví, jo. Wow. Vidím barák být. Tady na té mapě moc nemá. To si dělají. Tady když běžíš ve formaci, tak to rozstřílejí. Tak jo, tak jsem na lodi.
Nechoďte na tu střechu teďka, prostě čaržujte. Ještě někdo na lodi? Jo, bac je tady. Okej. Okay. Varto. Můžete jít kudně. Tak jdu s váma, vy vypadáte v grupě, tak jdu. Slavste těžestvo! No, nezabít mě třikrát ten debil na lodi, tak by to aspoň padalo do... No, podchodíte, sukiny děti! No, podchodíte, sukiny děti! Bacha těch postranných barácích, jo, tam jsou hodně kempy. Hodně tam kempy. Hodně těch postranných baráků, protože... Oni se tě bojou, potom jít sejmo. A tam se dvě bojuje. Ale to je výhoda. Tam spalu na hnový lidi. Tyjo, záda? Prává. Go. Dobrý, jsme tady. Vrtechlete! Dobrý. Hula dura! A půjdeme doleva. Dobře. Jdeme. A bacha, oni budou střílet teďka. Pum. Kdyby byl jsem praští. Já. Jo, ty máš ten klacek, jo. Proč máš ten klacek vůbec? No. Dárek. Ty bude tam vlevo. Oni budou ostřelovat ze střechy. Arture, vlevo. Jestli to bude ten blbec. No. Já jdu na charge, no. Jdu osobně. Já taky, mě zabiju třikrát. Revenge. Běhni mu, Tajfune. Maďar. Já mu dal čembra. Tak to se nečeká, on se rozmáhnul, oni mám mu dal čembra. A teď hlavu, ale dobře. Však hlavu. Tady potřebuji přebít. Ale... Tak já jdu přebít, toho je špatný. Ale já myslel, že to je ten hlavu, který je zmůžel na dálku. Ne, to není. Dobrý. Myslel, že to bylo. Já jdu spod ní. Bach, ty jo, dobře. Hurra! Rychle k tý bráně do AE. Odkaď. Tak to je jedno. Pojďte potom doprava, já jsem tam postavil plaňku, ale tak. Remro? Píka. Dobře, jdeme. Hula dura, štyk, maladěc! Pasak si tu? Jo, jsem. Ta Ukrajina je všechno? Ty vole, jak Ukrajina? Zranitelnější místo to je? My jsou strašně slabí, ty vole, ta Ukrajina. Nejsou. Ale jsou. Jo, tady se. Ale tady je díra. Tak side blokovat určitě. Dobrá. Ale když to nepočítám pár hráčů, tak jako nejsou nějak. Já jsem viděl to, že vyhráli dva jednotky. A hlavně jak jsem porazil Nizozemsko, když neporazím Ukrajinu, Španělsko. Španělsko jsme už porazili. Ukrajinu ani raz. Ale Španělsko jsme porazili, když tam nebyli hráči. A když lagoval se, který tam nebyli hráči. Který tam nebyli dobrý hráči. Tam nebyl skoro nikdo, ne? Jakže nikdo. Tam bylo 99% celých týmů. Jo, tak dobrý, to je horší. Radši body, ale to se jenom tam jim lagoval. Bylo mě věc jako vám. No a Nizozemsko? To v životě nedáme, prostě nic to...
Nedáte. No já tam se jako jdu za ním. Jako prohrávali jsme s Ukrajinou a co řekl Martin? A jo. Ale to je v pořádku. Jedině kdo si něco dělal, tak si s tím možná dělal ty vole. A to je v pořádku. Nevím, čekal bych, nevím. Kdo tady je, balci? Jako když to porovnám z roku 2017, když jsme to hráli a teď, tak to bylo úplně jiný nasazení. Ano, lenže tam že ty boli zrůf a ty jeho zbývo. No. Prdá, to byl zek. Ale hlavně všichni to bylo 100%. To. Ne, to mě bych dál. Hej, Basurman! Bo? Hej, Basurman! Chalán si to co, a jako začátky jako fajn, jako group fightingy tohle, to je jako super. To jako, na to nemůžu říct ani slovo. Ale jak postupně začali odcházet hráči. To je to odlišit dva. Ty vole, dva hodně důležitý. Tak mafia jiné, že si mafia hra hodno. Au. Já hodno, že jsme ho rozjebali tých dvoch fighterů. Arturo, nechoď tam, je tam za zdi. To je zelé stažší. Já ho trefil. Dobrá, dobrá, na čem je taký člověk, který se nesnaží. Který se nesnaží tebe teraz. To jako to nechápu, proč jako dělá tohle to. Že je to debil, co? Že ten týpek byl admina, že se stala zabránit v arty shotu. To je nějaký postižený demon. No, že tam někdo kňoura, že jsem se snažil, že jsem to blokoval a šok. Dobré, Friedrich, treba do toho dát všetko, to celé. To všetko bude dobré. Každý jeden z nás. Počkej. За государя! Давай! Go! Palce, palce. Bacha, oni to obchází zleva, jo. Teď se já střeli doze, tak vidíte aspoň hodkne. Un, dom, střed. Bože, opadešel. Maria. Hnedý kokot tam přišel, bože, tak nevidíte to preskinované sračky. Já jsem si taky říkal, co tam tady. Ale vidíš to, rečíš ti jeden zápas a jdeš do toho. No. Já to jako nechápem, proč se stále jebe do toho, že chce hrát s tebou, to vůbec nejde. No. Ale to pravý vadí. Já už jsem pak tyku, začal hrát mít radši. Ještě fakt úplně ten hovhanes, nebo který je hovhanec? Hlavně já mám toho teď dost, ty vole, jezdím každý den pomalu do plzeňskýho kraje, jezdím později, ty vole, a pak ještě večer hrát zápas. Tebou tady to ne.
Aha. Vrahou, kde se spavnou, nechceš bejt. Že jo. A musíme to dobít. Jen počkej, ještě doběhnu Artury. Go, go, go. Arruj! Ubivaj! Kuky fucking skeleton. Au. Ty chleba už jenom schovávat za stí. Nedivím se. Ty vole, tam ano. Ty vole, mají co všude. Jude, co? Tyhle, na střeše vepředu, vlevo na skále, jsou doháje všude. Tak chtěl jich zabít. Kdybych tu mušketu mohl hodit, udělám to. Tak tam dojdi. Ani nevím, jak se tady ty mapě chodí na střechu. Tak to zjistit. Ani nevím, jak se ta mapa jmenuje. Nějak to. Ne, escape, tam máš... Show gamer, tam máš jméno. Co vidět jméno mapy, abys vyhrál. Nice. To je veľmi smutné, keď chytáš nervy na mini siege, keď oddelí sa 5% ľudí a ničej útok. Ale vie, to bude to nebude. Parcha. Vyhráme. To čo pesnička z Obelixa? Ne, to je Ricky Martin, on som si to pustil s Dabobradíkom, predtým, že sem prišli. Po hlave staknuto. Dobrodík. Řekni něco slovensky, kde jít na hlas. Medvedík. Medvedík. Istotný. Cukríky. Cukrík. Delfínik. Delfínik. Píník. Delfínik, no. Delfínik. No mně se líbí, že vy neříkáte medvídce, ale říkáte medvedíky. Prostě to tak rozpovědět. Jako je to malé medvedíky. No. Rakousko. Ne, Rusko a Kafka. Proč Rusko a Kafka? Protože to je dobrá kaka. No, a jo, to je tam mapa s kafkou. Tak. No tak tady si berte koně. Či no, normálně koně. A si berte co chcete, to všechno. Tak teď si náš nepřítel. Dobře, takže kam? Já ti to povím takto, Vesečík. Ani v 2017 to nikdo nečekal, že prejdeme do štvrťfinále. A prehrali jsme proti nejslabšímu článku. Ne, tam je nejslabší jsou tam ty one, to Amerika. A Čechoslováci. To je možné, ale to nikdo nevě. To nikdo nevě, jak to vystřelí. To tam je ta krása toho. A to horší jako minulý rok to nemůže být. Vidím Ugwe, tak půjdu za ním. Ahoj. Vítej, Kratos. Oh shit. Tyhle, je ruku prostě v kostel. Michael Jackson style. Kafky jak najebáno. To tak máte najlepší anti-kal trénink momentálně. Jo. To si děj prdel. A, to jsem řekl další. Jako medic si zabil kavaleristu. A oni si dá ten druhý blbec zůzat. No vidíš to, jaké to je nepříjemné. Ale jde to. Jak! Momentu je zadělaný, já to chci vidět. No!
to znamená? Že jak, že čo vyrieši LGBT queer ľudí, som napísal, že čas. Bo, co to znamená? Jo, něco znamená otázka, co vyřeší LGBT queer. Jo, to je salakoš. Já jsem to jebol dost. Menty, netreba menty. Lebo mi podobu menty. Menty tady není celou. Je tam. No, nehraje. Team Dementy. Kdo? Team Dementy, veď aj mimo má kobolku. Co? Menty hrá celý čas, Tami. Ale kde to? Teraz momentálne neviem. Mám pocit, že je to, jo? Chodíte, sotiny děti! Jakub, čo hraje? To je určitě ten hovhanec. Ne, to je týdne, menší. Jakub. Če? Čo hraješ teraz? Batman. Ale frakciu, myslím. Pravu. Pravu? Pravou. Pravou. Chlapče. Pelty! Kde někdo dopotřebuje medika? Nikdo nepotřebuje medika. A tady Hirus na čikne, je to šilný. Já tady na fera běhám jak medika, je to prdel, už jsem zabil 3 SC. Hej, zákon. Palci, jsou medik. Chovej se tady někde. Dobrý. Paká jízda. Kokot ma trafil ani nevím čím. Oh, nice. Aha, on šéfuje! Zaukáš, jaký mám? To prostě je pět lidí a nikdo na tobě. Ne. Takou ty vlajky. A kvůli čemu chodíš do Plzně, lesáčik? Zákl si tady. Keep open, very open. Go, go, go. Ty vole, parchan. Mimo za dveřma. Parchan, ty přímo za čtvrhem, ty jo. To se byl ty, kdo má to koně. Bacha, lezu před zeď, balci, vidíš je. Jo, oni tam udělali díru, parchanti. A prokopali se. Super. Já jsem ten parchant, do kterého jíš. Nice. Polo skutečně nemusel. Kdo jako bránil svoje hra. Nemám životy. Já už skoro taky ne. Co
Co byla nejzajímavější věc, co jsem říkala? To za poslední chci jen mít, alebo iba tento týždeň? Ty? Já jsem se stala za poslední. Že parkan ti umí refightovat. Palce je tam v prdele pozici. Tak ten skore balci. Jaký má balci skore? 26? 26? Ty vole. Ale to si dělá prdel. Kurva, na střeše, vážně. OK. Zostal do nějakej spižírny. Oh, fuck. No. Byla před peklo, to je kvůli. What? Hejdry. Kruču jsou vrátné. Som vyrovnával si ho. Tak tam ti ještě dostávaj. Co ještě chtěl vidět, co tady? Myslím to, jak jsou uprostřed toho podělaného kostela, ale prostě si tam dostanu. Ale já jsem s nima, takže... Tak pojď ty skurvy syně. Ty Friedrichu likviduješ lighty. Piču zvěbaný, zas ma prešel s tou hevikavkou. Skurví si nová barbranská barbranská. Kde Erbu. Ano. Jak můžeš být husar a mať hevikavku? No zbraně! Byl mě fér. Já nechci hrát jako Vidím ti, dal si helfu. Aha, nice. Jsme si letěli. Půjde sem vedle tebe, ještě kvůli. Okej. Okay. Co zi ne, já vyjdu z toho baráku a dostanu musketorem skrze. Jo. Allah, Muhammad Jihad tady. Skrze, no, Artur taky. Jaký Jihad? Co mi dám musketorem skrze? Hru najít to zabít, vole, pokud tam je paný ho. A oni už nám to je po dobu.
trošku i pryč. Tak já vyložím tím mušketonem zasraným. A Fikiba... Víš, že tam je. Už tam bude čup. Koko. To je úplně vpravo. Pustíme. Robin vyjebany. On Batman do prvém Robina. No pať, spíka o jedinská kurva. Kempy nějaký. Můžeme to tady, dobrý. Byla teda tam koníkovi? Ne. Já byla ten píčus, čo jsem tam parchanti, co chcelo. Dal jsem jim tři čembry a stejně mě zabili, protože byly dva. Moment, co spadne kuču? Ty Ugwe, bacha ten kopec. Kopec, kostor. Nemůžu to vysvapera, ale to debil tu ty. Možná tě půjdou dozad, tyjo, je to v prdeli. Nevím, či je vyjedený, ale... Oh, Ugwe, vpravo, vpravo. Kafka za tebou, dva je. Otoč se. Ty vole. What? Ale to si dělaj prdel, já se spavnu a hned přede mnou chlap, vole, tam. Co, fakt ty vej, co tam za? Pre teba má nebo za mnou? Já se spawnu a oni jsou tam... oba dva za mnou právě. A jenom vykouknu druhou a jenom pic jeden, pic druhý, čau. Pravo od tebe, Salkoš. Takže to, no tady to před tebou, jak tam ten kůň hnědej. No a čo tam ještě, já jsem jich zabil. Ne, na druhé straně ty myslíš, ne tam kde seš. No, jdem tam. Tady, no, vidíš? Je. Tamhle. Takže jsem s tím mám, dobrý. Tamhle. OK. Pitovým rovním, nejlepší. Chyba. Zomral. Nečekal jsem tam debila s mečem. To říkám, je to v prdeli, je meče. No, už ho spawnu. Hej, a tento spankling je vyjebaný, ty kurvistický francouzský píčus. Spawnu, spawnu. Napište tam lásku, že jsou vyjebaný. A tady jdu jebovat. Tady po nakolik parchantů je přibližně odmořit. Já tady jsi nemůžu. Protože jsou okolo všude ty bajky. A vždycky je to tak, že jeden mě chargne, že mi udělá takový to že se nemůžu hnout. Druhý mě praští mečem. A někdo mě třetí mě ještě střelí do toho, takže to je takový to nejlepší. Úplnej slotr. Já jsem to tyto mají kapko a sech a došel hýbe. Jo, to si já bych se někdy nepovedal. Vy zabiju koně. Vy zabiju koně. Já se to hrám. Mimochodem dneska co se týče odminování.
Tak, já jsem tam už měla týden nenapsal do skupiny. Měli bychom to dělat tak, že ten, kdo adminuje, tak jakože bude adminovat jeden člověk primárně, ale v podstatě budeme adminovat všichni. Prostě když vidíte, že někdo píše, že potřebuje ref nebo OA, tak prostě reagujte na to. Všichni, ne, aby to hlídal jenom jeden tak člověk. Tak jo, protože... tak za koho? Za někoho, bude event. Okej. Okay. Tu ještě hrám. Jo, jakože můžete...